Projekt Štít. Thriller. Pavel Kostka PPKPP. Déšť padal na město jako těžká opona, která měla zakrýt pravdu. Lidé spěchali ulicemi, aniž by tušili, že právě dnes se jejich země propadá do nejhlubšího stínu své historie. Vláda oznámila nákup 12 stealth letounů Astra 9. Média jásala. Politici se usmívali. A jen několik lidí vědělo, že tímto dnem začíná něco, co může zničit celý stát. Ministr obrany Daniel Vrána stál u okna své kanceláře a sledoval, jak kapky stékají po skle. V ruce držel dokument, který měl změnit jeho život. Nebo ho ukončit. Podepsal ho už ráno, ale pořád cítil, jako by se inkoust na papíře ještě nevsákl. Jako by se bránil. Jako by věděl, že je to podpis, který neměl nikdy vzniknout. Vrána si nalil sklenku whisky a snažil se uklidnit. Věděl, že se pustil do hry, kterou nemůže vyhrát. Ale peníze byly příliš lákavé. A moc ještě víc. Na ministerstvu financí seděla Eva Horská u svého stolu a probírala se dokumenty, které jí přišly anonymně. Jediná věta v e-mailu ji přiměla otevřít soubory. Podívejte se na projekt Štít. Je to past. Eva byla zvyklá na nesrovnalosti, ale tohle bylo jiné. Platby směřovaly do firem, které vznikly před několika dny. Subdodavatelé neexistovali. A hlavně byla tam tajná příloha, která měla být přístupná jen 3 lidem. Eva ji otevřela a její srdce se zastavilo. Stát se zavazoval platit miliardy za takzvané strategické služby společnosti Sky Shield Global. Firma bez zaměstnanců. Bez sídla. Bez historie. Jen jedno jméno v registru. Daniel Vrána. Eva cítila, jak se jí třesou ruce. Věděla, že se právě dotkla něčeho, co ji může stát život. Uložila dokumenty do šifrované složky a rozhodla se odejít domů. Ale domů se už nedostala. Ještě ten večer zmizela. Její kolega Tomáš si všiml, že nepřišla do práce. Zavolal jí, ale telefon byl vypnutý. Rozhodl se jít k ní domů. Dveře byly pootevřené. Byt převrácený vzhůru nohama. Notebook zmizel. Telefon zmizel. Ale na stole ležela složka s jediným papírem. Pokud to čteš, znamená to, že jsem zmizela. Pokračuj. Tomáš cítil, jak mu srdce buší. Věděl, že se právě stal součástí něčeho, co ho může zničit. Tomáš kontaktoval novinářku Kláru Veselou, která byla známá tím, že se nikdy nebála jít po pravdě. Společně začali rozplétat síť firem, účtů a falešných smluv. Každý krok je přibližoval k pravdě. A zároveň k nebezpečí. Jedné noci našel Tomáš na svém autě přilepený papírek. Nebylo na něm nic napsáno. Jen otisk prstu. Cizího. Studeného. Varování. Média začala psát o nesrovnalostech v projektu Štít. Demonstrace zaplnily náměstí. Veřejnost zuřila. A policie dostala povolení vyšetřovat i členy vlády. Vrána se pokusil uprchnout. Neuspěl. Zatkli ho na letišti, když se snažil nastoupit do soukromého letadla. Když ho vedli v poutech, šeptal si pro sebe. Myslel jsem, že to nikdy nevyjde najevo. Ale vyšlo. Eva byla nalezena živá. Unavená, zraněná, ale nezlomená. Vypověděla vše. Její svědectví bylo posledním hřebíkem do rakve projektu Štít. Ukázalo se, že letouny Astra 9 byly jen zástěrkou. Skutečným cílem bylo vyvést miliardy do zahraničí. Stát se z korupčního skandálu vzpamatovával roky. Ale lidé si pamatovali jedno. Pravda může být skrytá. Ale spravedlnost ne. A někdy je potřeba, aby se nebe zatmělo, aby bylo vidět, kdo se skrývá ve stínu. Projekt Štít se stal symbolem zrady.
A také symbolem odvahy. Eva, Tomáš a Klára se stali hrdiny, i když si to nikdy nepřáli. A Země se naučila, že moc bez kontroly je nebezpečná. A že i ti nejmocnější mohou padnout.